Ahoj, já jsem Milan, vítám vás u nového videa. Dneska vám tady ukážu sticky záci. No já jsem se ho doma rozbal, ale já vám tady ukážu. Lidi, dneska jsme se takhle rozhodli tady udělat takhle sticky záci. Tady mám takhle plno sticky z albu, tady máme albu, tady máme takhle domeček. A všichni vidíte, tady budete sbírat takhle sticky záci v Lidlu. A třeba 300 nákupů, třeba dostanete jednu figurku sticky. Ale nevadí, ale tak třeba nový, ale máme tady takhle stickies, ale tady, vidíte, to, já vám to takhle ukážu, mám takhle plno, ale lidi, pokud jste dali odběr a zvoneček, lajku můžeme dát aspoň 80 000 lajků a dáme vám to okecávat a můžeme jít na to, tady otevřu, zajímavou kážu. Jo, tady máme takhle stickies, takhle stickies, a co máme, a jo, tady máme, tady ten kartáček a takhle vypadá. Welcome. Počkejte. Jo, tady vám to ukážu. Tady máme kartáček na zuby. No. Já jsem potom. No dobrý, tak. Tady točím video. Ne, pohodě, pohodě. Takže tady kartáček na zuby. To jsem už, tak, toho jsem chtěl. A takhle to vypadá, lidi, tak. Počkej. Jo, tady mám. Jo, lidi, tady je, tady to je žárovka. Ale tady to se mi úplně líbí, kámo. Čuta. Lidi, kdyby mi tam padl mixer, plyšový medvídek, klidně nějaký stikizáci, třeba jako tady ten stromeček, tady ten domeček, třeba chybí vám třeba jako mixer, konvičku, hodina, chlap, kluk, batoh, plyšový medvídek, toho žárovku máme, chybí nám takhle záchod, kachnička, holka, baterka, vrtačka, třeba jako 24 sticky záku. A tady ten se mi úplně líbí, kámo. Ale jako to vypadá, ty jo. Ty kokos, kámo. Tady to položím. Jo, tady vám ukážu. Tady to je kaktus, lidi. A takhle to vypadá dobře. Tady vám to ukážu. Ukáž ty filmy, jaký máš sticky. Druhá kočka. Kočka. Druhá. Já nevím, chcel bych najít to. Já mám stejný tyky záky jako. A tady jako vám jako ukážu, tady jako vypadá toto. Vidíte to, jak vypadá? Ale takhle, když takhle budete šel a bude out, to pícha. Tak, jako to položím a já vám tady ukážu. Jo lidi, tady to je lednice. A takhle to vypadá, ty jo. Ty krása. Jo lidi, takhle si oslabujou a takhle to vypadá. Lidi, tady máme kočku. Takový dostom milý kočka, to já. Vidíte to? Takhle vypadá toto. Počkejte. Vidíte to? Tak, takhle to položím. Jo, tady máme pilu. A to takhle to vypadá. Jo lidi, tady máme takovouhle minihru, nebo co to je. A vždycky tady máte nějakou kostku, když si to najdete. Vidíte to? Vidíte to, ale takhle to vypadá, ty jo. Tady to se mi úplně líbí, tady tam vpila. Takhle si to vezmete a hned. Tak počkej, jak to mě, takhle. To je gumový. Ty, ukáž Matýsku, jaký máš zase kýs. Ukážeš mi to před videí. Lidi, to je můj bráško Matýsek, řekni ahoj. To je můj bráška Matýsek, on je takový malý a moje 3 roky. A takhle to vypadá ten pila, jo. A tady máme boxovací rukavice, lidi. Ukážte lidi, tady má takovýhle kluka, gauč, a tam letnici a bazen, vidíš to? Řekni, dejte 80 000 lajků. Řekni, dejte like. No lidi, řekni čau. Čau. Jo lidi. A takhle vybrá boxovací rukavice. Tak. Dobrý lidi, a máme tady bazen. Tyjo, to vypadá hezky. Tady to se mi takovou mega líbí, ale je to. Jo, tady máme oheň. Grill. Tak vypadá dobře, tyjo. A když tak, když třeba si budete grillovat, když budete mít spálený třeba jako párek, nebo špíz,
Já mám nejradši špíc i párky. No a tady pandulak, to jsem měl a já jsem to vyměnil za to žárovku a šeleničku za až za kauč za to boxovací rukavice. No dobrý. A vždycky stikýzáku dostanete třeba 300 nákupů a můžete dostat jednu figurku stikýz. Jo, ještě natočíme si dneska, aby se měl ještě další stikýz, doufám, že to nebude stejný, jestli ne. Když budu kupovat stikýz, tak vám to řeknu, že tady nemáme nějaký stejný. Aby mi tam padl mixer a to plyšový medvídek. Dobrý lidi, pokud jste, jaké lidi, doufám, že se tak video líbilo, dejte tam like a 80 000 likeů dejte a napište do komentáře, už máte zasbíraný stickies, jako tajto a nevadí, uvidíme se dneska a uvidíme, jak to půjde. Takže čau.